Praha je město kontrastů. Na jedné straně je nádherným historickým sídlem a na straně druhé městem, kde se snoubí poměrně nedávná historie a současnost. Příkladem toho mohou být dvě pražské části, Holešovice a Karlín. Pojďme se společně podívat, jak jsou tyto čtvrti Prahy přístupné pro lidi s postižením nebo třeba pro maminky z kočárky. Karlín je zajímavá čtvrť, která má svou historii, ale v poslední době prochází dynamickým přerodem. Skrývá v sobě dvě tváře. Tu historickou zastupuje například kostel svatého Cyrila a Metoděje, který patří mezi největší církevní stavby 19. století v Čechách. Už samotný portál a chrámové dveře, doplněné reliéfy podle návrhu Josefa Mánesa, napovídají, že kostel stojí za návštěvu. Prosvětlený interiér je zdobený malířským a sochařským dílem dalších předních umělců své doby. A nebojte se, do kostela se pohodlně dostaneme po roštové rampě. Dalším historickým objektem, který charakterizuje Karlín, je Invalidovna. I sem se pohodlně dostaneme i na vozíku a tak nám již nic nebrání obdivovat její exteriér i interiér. Rozsáhlý komplex měl podle původních plánů ubytovat přes 4000 starých a invalidních vojenských vysloužilců i s jejich rodinami. Dokončena však byla pouze jeho 1/9. Současnost Karlína reprezentuje například Fórum Karlín, Červený funkcionalistický palác Karlín nebo přestavba bývalé tovární haly Korzo Karlín. Citlivé a vkusné proměny průmyslových areálů jsou vedeny zřetelnou snahou zachovat prvky původní architektury. Karlínem prochází i jedna z velmi zajímavých technických staveb, Negrelliho viadukt. Ten je s délkou 1120 metrů nejdelším železničním mostem v České republice. Pomyslně nás přenese přes Vltavu do další městské části Holešovic. Vstupní branou do Holešovic jsou bývalá jatka, dnes známá jako Holešovická či Pražská tržnice. Původní jatka sloužila do 80. let minulého století, od té doby se ale proměnila k nepoznání a dnes zde můžete navštívit nejen stánky s rozmanitým zbožím, ale i restaurace a kavárny. Narazit můžete třeba i na galerii a také Jatka 78, prostor zaměřený na nový cirkus, tanec, alternativní a loutkové divadlo. Je to mimo jiné domovská scéna souboru Cirk Laputika. Další podařený projekt najdeme v bývalé fabrice na stroje Rosemann a Kinemann. Neutěšeně chátrající objekt se počátkem milénia proměnil na čistou, minimalisticky pojatou galerii moderního umění DOX. Bezbariérové prostory nabízejí nejen zajímavé výstavy, ale i kavárnu a restauraci. Dominantou DOXu je 40 metrů dlouhá vzducholoď, položená na dvou střešních terasách, které propojuje. My, vozičkáři, bohužel, můžeme obdivovat pouze z terasy kavárny. V blízké ulici Komunardů narazíme na kulturní památku Holešovický měšťanský pivovar, kde se před stolety vařilo pivo, ale dnes po citlivé rekonstrukci se v areálu bydlí a úřaduje. Na jeho dvoře můžeme nicméně spočinout u nějaké dobroty z místního bystra s pekárnou. Významnou technickou památkou je i Holešovický přístav, jediný pražský přístav, který propojoval lodní, železniční a silniční dopravu. Jeho funkčnost definitivně odplavila povodeň v roce 2002. Zůstaly zde ale původní půvabné stavby ve stylu geometrické secese, jejich členité fasády zjemňují jinak strohé tovární Holešovice. Typický holešovický kontrast, na jedné straně rezivějící lodě, a na druhé straně luxusní moderní bytová zástavba na břehu. Prošli jsme společně Karlín a Holešovice.
jak se ukázalo, jsou velmi zajímavé a mají rozhodně co nabídnout. My si s malou dopomocí dnešní výlet skvěle užili. Proto vám s klidným svědomím můžeme jejich návštěvu jen doporučit.